Exe No, nehraje. teď jsem slyšel od Alíka, že prej se zhroutil nějak, že to nějak psychicky je z toho Já? debilní, no. Počkej, co do toho pleteš No to Exeho? vole, přišel. Ne, jako já teď jsem fakt se bavil s Alíkem v Farbinchatu a řekl mi, že Grant s Matem stejně budou končit, že prostě nesnesou, aby jim někdo typu Exe poroučil, no tak říkám jako, že z toho asi To labilní. nic takového udělal. jsem vůbec nečekal, vole. Tak Někdo ano, tak typu se domů Exe? O se exem jsem vůbec určitě nic nečekal, vole. že nehodláš končit, jo. Tak končit možná, vole, že to mě už fakt sere, vole. Jo, no to mi taky, ty vole, smrva. To je tak jediný samé společného, viď? Sere nás ta komunita. No to jo, vole. To jo, to máš pravdu. Jeden dostane CK, dostane AKčko. Hej, ty vole. Jeden dostane cíket, běží si pobrečet na folku. A dostanou mu cíketu. Počkej, Why kdo? not, ty vole. Super. Kdo? Však Grant, ty vole, ne, ten za mnou, ty co tady sedí. Já jsem na někdy televizi. dával report, že mám ciket. Ty vole, ne, já jsem ti ten cíket dal. Tak co, Grante, kolikrát se ještě vykecáš z cyklu? Dostal asi, jsem ty ho vole. dvakrát, jednou, vole, toho stejně napsal jakýsi nevím už kdo. A po druhé, to nevím. Po druhé od Omerty, ty vole, jsem u toho byl, ale řekl bych, že to bylo docela regulární cykl, no, ale tak. Jde. No tak jasně, že jo, on má strašně dlouho tu Ale postavu a ono na se, to jakoby, přišel. ono se těžko zdává IC, kdy máš 1000 hodin, viď? To je prostě, to je tak, když vole všichni hrajou za tu svoji IC, jak tady říkal Tyler, vole. To je prostě Grand Logic, no. Co zas meleš, vole. Pokud ty No jak zajíce se z toho taky moc prostě, jak se nehraješ. z toho prostě vykecáš ze všeho, víš co, tak jako. Taky nám to přijde trošku docela divný, že jo. Jako já Tak tě si chápu, máš nestěžuj nahráno hodně, mě, no. máš nahráno hodně, já tě chápu. Neraz by si o tu IC přišel, Já máš jsem docela mu- hovno na to, kolik já máš nahráno. Jsem ale- mu prostě psal, vole, Je to smutný, no. že to je na něm, jsem mu napsal, User in your channel started Jsem- recording. že to, nevím už, že prostě, že to je na něm, no, jestli mě dá CK nebo ne. Aha. A on napsal, že CK nebude. Já jsem Já slyšel teda něco jiného, no. Že, Já jako už- že jsi úplně jakoby prostě Jsem- smířený s tím, že prostě CK je prostě neoprávněný a že prostě nehodláš s tím prostě souhlasit, že to bylo Já provedení jsem monarchů přímo Jsem že- Matou dám. a další hovna prostě. jsem mu přímo napsal, že to nechávám na něm a jestli mě chce dát CK, až mě klidně dá, mě to je jedno. Jsem už byl O jedno ti to připravený, asi nebylo, když se to táhlo takovou dobu, ne? tak vole, ty jasný, že si jen tak neřeknu, že chci CK, když je možnost, že CK mít nebudu. A vykecal jsi se z toho. A Ne, neměl jsi CK. jenom jsem mu řekl, A vlastně ještě se uvažoval nad jednou variantou, což byla, tak já ho asi nechám mu cíket, on si založí postavu a já ho vezmu zpátky jako PD z LA, ty vole. What the fuck Pokud is si this? tohle se řešilo i To za mělo Rikem, být vole, ale- teďka. na Matea. To mělo být PD i na LA. tebe tohle, ty vole, řešilo se to mezi adminama, No, že o se tom to jsem nic udělá. nevěděl, ale... A tak je to logický? Já Si jsem o tom můžeme říkal řešit to, u co více jsem lidí. říkal. Třeba u Alíka teďka, co se stalo. Co se stalo s Alíkem? No jak měl tu kauci a najednou ho už nechtěl vrát zase do PDčka. Jo, to jsem taky nepochopil, no, on byl soud, že jo, vlastně Eagly soud a ty máte zákaz doživotní prostě se jakoby dostat do nějaký státní frakce, hups, Alík je PDčí. No a tak to je vole na SFB, vole. No, Protože tak to jako- budeš ne, kdyby to řešil někdo jiný, vole, tak co? Ale tak nic prostě. To samé jak měl Snipe dostal ciket, vole, od Exeho, protože začal brečet, vole, Šnech s tím souhlasil, ze vším ještě mu pomáhal. Pak, vole, dostal ciket a Snipe začal brečet, vole, že skončí a takové, vole, tak dostal on ciket. To je logic, no. Tady toho je takový víc, vole. To nemá cenu řešit to tam. Proto Ale No ty jo, vole, ale taky když se to prostě- nebude řešit, ty vole, tak to tady bude pořád Nejprve a bude to dostane jenom ten horší, cíl, ty no. vole, víš co, to je pičovina, co prostě říkáš, vole. A co je pičovina? No, že to nemá smysl, že to nemá, vole, smysl to řešit prostě, to je blbost, vole. Hej, to samé jak Alíkův ciket. User Jo, in your exit channel do started hlavy. recording. A taky nikdo nic neřeší, jo.
Nečekaně, všechno Ale přežiju. prostě, ale chápeš to, ty vole, prostě vy jste všichni úplně vymrdaný z těch adminů, ty vole, prostě vy mi úplně lezete do prdele, ty vole, prostě úplně, Alík, pane bože, jo, dej mi M4, ty vole, budu na tebe hodnej, ty vole, nikdy na tebe nedám žádný report, prostě vy jste úplně moc, ty vole, všichni, ty vole, tady, Nikdy jsem nedal na fakt, ty vole, report. prostě, víš co, tady prostě, když prostě, vole, vám to přijde, vole, tak Každý a má tak, svůj takový názor. amakový, vole, že prostě, vole, že se vám to nelíbí, že prostě to CK by mělo být, ty vole, tak do píči, vole, nejsem, vole, z toho posranej, ty vole, a prostě normálně, když bude nějaká stížnost, tak se k tomu přidám, ty vole. Ne jak nějaká zasraná, vole, ovce, ty vole, která prostě nic nekvákne, ty vole. Já jsem na Adika nikdy nic neřekl, jo? To mi chceš tvrdit. Když jsi nebyl v pár. Ale já prostě nevím, víš co, já mluvím globálně, prostě, já mluvím na celý server, vole. Ale je to tak. Já ti to neberu. Ale to je Alik přesně už to ono, tak to je ne- přesně ono, jakmile jsi nebyl v PD, tak jsi měl prostě na Alíka plnou držku kecu a jakmile jsi v PD, tak máš zase plnou kecu na druhou stranu. Ne, asi, ty vole, to je úplně normální, Ale prostě. ale to sami nesna. Prostě Já strašný. já jsem taky dneska, vole, pičo Fuxovi řekl, že jsem si o něm myslel, že je čurák, ty vole. A mám to v piči, protože Ale Alik to taky vole. říkám to, co si myslím, víš co, ne, vole, bych nějaká skurvená ovce, ty vole. Co si nechá srát na od každého blbečka, vole. Že tady je, ty vole. Cože? Říkám, že tady těch blbečků je, vole. Ne asi. Třeba prostě jsem nepochopil to pravidlo, že při přestřelce PDVS ilegální strana, jakože ilegální strana cíket nebo doživotí, ale jakoby strana PD nebo SD, jakoby prostě státní frakce, má píket. A kde to je Proč to to pravidlo? To musíš vědět taky, ne? To pravidlo je. Nevím, já neznám pravidlo na Když jsem psal ty pravidla já s Bulhym, tak jsme tam prostě dali, že při přestřelce z PD je prostě cíket oprávněný na obou stranách, protože došlo k přestřelce. Ale Co najednou Alíkovi chcípli 3 PDčka. A už se prostě pravidlo měnilo na to, že cíket pro PD neplatí, protože oni budují kariéru. Jo, ale to musí Ne, přesně hele, protože on je tady víš, ten hlas. kdy se tohle pravidlo Ale udělalo? neschvaloval, on se to prostě upravilo a hotovo, však tady prostě neschvaloval. Fuxi, víš, kdy se tohle pravidlo upravilo? Potom, kdy Omerta, vole, dala CK Grantovi, Grantovi, vole. no přesně já to vím, ne? No. No, protože Grant si šel poplakat, vole, dostal uncíket Nikomu a najednou, jsem neplakal, najednou ty se vole. z toho prostě, vole, udělal nový pravidlo prostě. Říkal jsem ti, co jsem mu říkal, vole. Co? Že to prostě na něm, ne? Jestli mi dá CK, nebo ne. Já jsem slyšel, že jsi byl úplně strašně slyšel, abnormálně ale- proti. Ne ode mě. No slyšel jsem to od lidí, kterým věřím, takže jako, To asi Někomu nedost. věříš Fuxi ještě? si dost? Co říkáš? Ty ještě někomu věříš? No, to je věřím hodně lidem. Jo. No. Máš bys velkou neměl. pořád věřit někomu. Tak tady jsou svině lidi, to já vím. Klidně pošlu, co jsem mu psal. Jsem mu psal prostě jenom, Mě to že úplně to je- bůž. no tak proč to řešíš? Já to neřeším, já ti to jenom říkám. No tak to ani neříkej. Je rozdíl mezi řešením a konstatováním, víš. Si No. vygoogluj třeba, jestli to nechápeš. Nepotřebuji kůla. No si jo, když mi tady říkám, že to řeším, já to jenom konstatuju. Čemu se stane Co to Fuxi? kurva je? Jo, no, my taky jako musíme budovat nějakou kariéru těch pedeček, že jo, respekt a další věci a pak jako přijdou pedečka, který jsou nesmrtelní a hele, já ti dám tiket a já dostanu piket. Pojď, vem si klidně AKčko, já jsem úkol, já se na konci nebudu. Víš Ale co? to musíš řešit se šnekem, vole. Ale nemusím to Ať řešit se potrestá, šnekem, ne? ne, dívej se, ať potrestá Alika, vole, že jsi to změnil sám.
Alíka potrestá a pak mu z toho stejnak sejde, že jo. To je- No ale toho je prostě to řešení na tom SFB, vole. Ale to nevyřešíš, to je prostě neřešitelný. Ti to říkám. Ale právě Ale proto nechápu, proč se tady hádá prostě banda hráčů, který to Teď jsem ti to nevyřeší. říkal. Teď jsem ti to říkal, vole, předtím. Vyměnit vedení PD. Jo, Ale hele, je to tak, já jsem to taky říkal dneska. Prostě každý admin by měl mít jednu takovouhle zásadní frakci. Jednu takovou zásadní frakci, protože vem si in RP, vole, bude, vole, nějaká bouračka nebo něco, jo. Tak dobrý, dejme tomu, že se nějak obnovili kvůli nový stanici, vole, FDčka, jo. Ale pořád to MS je prostě úplně zabitý, ty vole. To tě úplně omezuje na tom RP jako svině, ale ne, oni, vole, pičo 50 adminů je naprcaných v PDčkách, ty vole. Ale jak jí to neříkám, já jsem to říkal i Alikovi, to samé, jak se Alik vysekal, vole, bez jakékoliv výstroje na motorce a přežil to, vole. No. Taky jsem to psal Sněkovi, taky se to neřešilo, vole. tohle je strašný. Smilko povede PD. To by byla bomba, no. Ti říkám, ty vole. Ne, jako tuhle ty frakce, vole, jako je prostě PD a tak by fakt měli prostě vést, vole, Snape a prostě lidi, co jsou fair, ty vole, ne žádný, vole, metaři a, vole, power gameři a podobně, vole. Nic, hele, já jdu ještě dolů do roomky a Čau. tak se mějte, holky. Papa. Channel switched. User joined your channel.